Welcome to Jimmy Podcast. Zdravím všechny fanoušky, je tu další díl podcastu Jimmy Tentokrát ne tak s úplně sportovním hostem, ale s aktuálně nejkrásnější ženou Česka, Miss Czech Justina Zedníková. Ahoj. Ahoj, moc děkuji za pozvání. No my jsme rádi, že jsi tady. Tam tady rozářila i tady tou korunkou. Jaký to je, být česká? Miss Republiky Republic, abych říkal správně. Je to super pocit. Mně přijde, že jsem se z toho ještě trošku možná nevzpamatovala, ale... Právě, ale, ale... <tězvící> ale, si už to jako absorbovala do hlavy, jestli už jako... Pozvol na to přichází, jo. ale je to super, je to super pocit. Když se podíváš docela ráno, tak jsem jist, jsem... Je to tady? Není to sem? To zase úplně ne, ale... Musíš si čistit zuby s tou korunkou. Jo, vždycky. přesně. Je to Kvíl tak. mi spát, jo, jo, jo. jo, jo. Uh -huh. To jsem si myslel, že se to tak jako, jako děje. Ale ty jsi někde říkala, že to vlastně byl sen, tvůj Malička. Tak nějak být modelkou nebo živit se modelingem. vždycky jsem chtěla dělat nějak modeling, no. Takže, takže jsem si tím splnila svůj sen. Že teď žije, žiješ svůj Žiju sen. Žiju svůj sen, přesně tak. No to je krásný, to je krásný. A, a vlastně rodina tě podporovala v tom modelingu od začátku od malička, nebo jak to? Od malička, já si blbý slovo, že jo, ale... No Jak to jo, bylo? od začátku asi úplně ne. Mm. Nebo nebylo to tak, že by mě v tom nepodporovali, ale mám vždycky hodně podporovala, hlavně vzdělání. Takže mm. ten modeling byl takový jako vedlejší, to jsem spíš chtěla já. Ale když jsem se přihlásila do MIS, tak byly moji největší oporou všichni. Mm -hmm. A kdy se začínala něco fotit vlastně? Já už jsem byla nějak tak ve světě modelingu od roku, nevím od jakého roku, ale bylo mi 14. <laughs> <Okay>. <laughs> pamatuju, to si pamatuju, že jsem nejvíc chtěla počítat. No, právě, že to bylo brzo, a myslím si, že mi to docela dost ublížilo, mm -hmm. že to bylo takhle brzo, protože jak jsem se začala potom měnit v tu ženu a teď mi začaly růst křivky a všechno, mm. tak jim se to v té modelingové agentuře moc nelíbilo, mm. takže mě nutili hodně, hodně hubnout a mm. přibyla jsem si tak trošku jako ramínko jenom, že předvádím jenom to oblečení, takže to se mi moc nelíbilo, no. Mm. Takže jsem potom s nimi rozvázala smlouvu a chvilku jsem počkala a pak jsem se přihlásila domy. A v té době ta podpora rodičů říkáš, že jako nebyla? Byla, ale nebyla asi taková, jako bys si hmm. představovala možná. Spíš tam byl jako důraz na to, abys měla hlavně dobrý známky a pak si teda jako klidně něco Jo, dělaj... jo. Jo, jo. hlavně mamka potom viděla, že to na mě máte negativní dopad tady z toho důvodu, takže hmm. to úplně nepodporovala potom. Hmm. A teďka teda samozřejmě pyšní rodiče. Teďka jsou nejpišnější. <laughs> a tady, já si to si můžu představit. A co se jako honilo hlavou, když, nebo nějaký první věm, když Ondra Novotný vyhlásil tvoje jméno? Úplný šok. Já jsem byla úplně v šoku a ani nemůžu říct, jaká emoce tam byla nejsilnější, protože tam byly úplně všechny v ten moment. Mm -hmm. takže, takže vůbec nedokážu říct, ale byla jsem, byla jsem v takovém tranzu trošku. Mm -hmm. Nečekala jste ani trošku. <laughs> nečekala. Ono to bylo hrozně těžké, protože všechny holky tam byly fakt úplně skvělé, všechny držely dali do toho maximum, takže, mm -hmm. takže se to vůbec nedalo říct, kdo vyhraje. No, takže jsem to nečekala absolutně. I přesto vlastně všechny takové ty prognózy a ankety ve všech možných jako médiích vždycky ukazovali tebe jako v podstatě jednoznačnou vítězku, že už spousta lidí, jako, co jsem tak nějak četl články, tak jako psali a říkali, že už to je v podstatě jako jasný, mm -hmm. že bys to měla být, ty, že máš ten největší předpoklad skutečně jako podle a zároveň i podle, i podle toho, co v historii uh, u většinu třeba rozhodovalo, mm -hmm. takže bys to měla být právě ty. A četla to nebo? Měla jsi to někde tam vzadu hlavě, že teda jako <laughs> ten poslední den fakt asi dneska se budím a dneska by to asi fakt mohlo jít? Koukala jsem na to, Dělalo mi to velkou radost, uh -huh. ale tím, že má poslední slovo opravdu Tatiana a vybírá ona, uh -huh. tak vlastně to bylo jedno trošku <laughs> v tomto případě. Má poslední slovo, že ona vlastně vybere tu, tu pětici, který jsou místě, nebo jak uh -huh. to? Ta? Jo, jo, Takže jste byly nejlepší kámošky s ní, chtěli, chtěli být každá? <laughs> <laughs> ne, tak ona, Tatiana, je skvělá, takže ono to šlo samo. Šlo to samo, uh -huh. rozumím, ale jakože jestli jste jestli vlastně tam viděla i nějaký kalkul třeba od ostatních holek? jakože snažit se zalíbit třeba hlavně prostě e, paní ředitelce. Možná nějaké momenty tam byly, ale jo? ale jo, jo, tak to je asi jasný, že tam nějaké byly, ale nebylo to nějaké, už by si řekla Ježíš Maria. Ok, ok. A jak se ti teď změnil život, teď jako nové mis? No, můj osobní nějak moc? Zatím ne. Zatím ne, ale... To, přijde. to přijde. Ale... <laughs> No, asi jo, ale myslím tím spíš jako vztahy, rodina a tak, Aha. přítel. Ale co se týče to, jak vystupuji veřejně, tak docela jo. Teď se mi stalo nedávno, že jsem šla po ulici, to jsem vůbec nečekala, že se stane, to jsem vůbec netušila, ale šla jsem a najednou na mě z obchodu vyskočila nějaká slečna a říká: Ahoj, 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 já jsem tak strašně ráda, že jsi vyhrála, můžu se s tebou vyfotit, mm. takže to bylo hrozně milý, mě dělá hroznou radost, když tohle někdo udělá, ale byla jsem z toho trošku v šoku, mm. že to byl takový jako první kontakt takhle s někým, kdo mě sleduje. Mm. Takže, takže, tak, no, takže, takže, takže teď nějak lidi poznávají. No, můžu jasně, to je takový. Ten... Ven, úplně jako. <laughs> <laughs> to je takový ten první, první jakoby věc, kdy ti to jako praští do očí, že se skutečně yeah. jako něco stalo, že yeah. máš nějaký ten vliv už na tu společnost, dejme tomu. A tak člověk musí asi hodně jako dospět, ne? To by 20? 20, 20. Jo, jo. No, já ve 20 nevím, jestli byl připravený vlastně na takovýhle mediální a společenský jako nápor, že člověk skutečně říká, musí, musí jako rychle uh -huh. nasadit jako boty, Jak to no, máš? nad tím jsem taky přemýšlela, právě předtím, než jsem šla domy, tak jsem zvažovala jako různé tady ty varianty a plus a minusy tady těch toho veřejného života. Ale uh, říkala jsem si, že to zvládnu. A hmm. zatím se mi to daří. Ale moje mamka právě vždycky říká, že jsem uh, 70 70-letá žena, zavřená v těle 20-leté Jak Co to projevuje? Podle tvojí mámy? <laughs> no, že jsem taková jako že místo toho, abych šla do klubu, já jsem v životě nebyla v klubu, byla jsem jednou, to bylo Jel, můj jen. maturitní after... Vypadáš na to. Děkuju. <laughs> to byla moje um, po maturáku, mm -hmm. tak ta after party, tak to jsem byla jednou, jinak jsem nikdy nebyla a ani mě jako takové akce nějak moc nebaví a vždycky mm -hmm. radši buď to jdu s kamarády, někam si sednout a tak jako popovídat nebo tak taky hodně čtu detektivky, teda, tak to se mě možná dělá tu 70 letou paní Ale mm -hmm. takže tak, no. Oblíbená knížka nějaká? <laughs> Oblíbená knížka, to je hrozně těžké, mám jich hodně, ale je to určitě nějaká detektivka. Uhum, uhum, super. Uh, no ale tak říkala jsi, že do klubu nechodíš, nebo uhum, uhum. nebaví tě to, tak uh, teď vlastně to budou i tvoje povinnosti, ne? Na takovýchhle veřejných akcích večerních se ukazovat. Jo, to jo, ale tak nejsou to takové úplně ty kluby, kde jsou všichni... A tak to dobře asi, ale jale, tak že tak na druhou stranu, jo. že to takhle vlastně máš hozený, že uh, kluci v dlouhých, kteří na tebe budou čekat u stolu, se ne. <laughs> tak, ty, ale vlastně jako studuješ, ještě, že, mm. vysokou, jo. vysokou ekonomickou, druhým mm -hmm. semestru? Jo, jo, jo. Teď budu co. Jaký je plán? Chceš dostudoval? No, chtěla bych, určitě bych chtěla mít nějakou dostudovanou vysokou školu, ale nejsem si úplně jistá, jestli bych chtěla jít tou cestou té ekonomky. Mm -hmm. mm, jako baví mě to ty předměty, ale já jsem si říkala na konci gymnázia, jsem si říkala, že už v životě nechci matematiku vidět, no a pak jsem šla na ekonomiku. To jsem si protože... taky řekla na konci gymnázia, taky jsem šla na Vše a taky jsem prvních, <laughs> kolik bylo 6 kreditů, že jo? <laughs> jo. <laughs> Probom byl na matice, v <laughs> Já jsem ještě neztratila na matice, to já. Gratul, jsem ještě to, to jsem docela nepochopila, jak jsem ji zvládla, ale zvládla. No, ale úplně se v tom nevidím. No, já jsem vždycky chtěla pracovat s dětmi, takže mm -hmm. jsem chtěla být spíš učitelka, takže to ještě letos půjdu taky zkusit jednou. Kde, jo, takže to zkoušela, ne, nevyšlo to. No, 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 já jsem. To, já jsem, byl jsem, byla v tom covidovém ročníku a říkala mm -hmm. jsem si, maturovala jsem právě ze ZSV, co bych chtěla učit a z češtiny, takže jsem si říkala, že to mám všechno pod palcem, že to zvládnu a pak jsem tam přišla, koukala jsem na ten papír jak blázen, že nic mm -hmm. nevím, tak jsem, tak jsem, to, tak jsem to trošku pokazila, no ale říkala jsem si, že bych to tedy chtěla zkusit ještě jednou. A můžeš jim dolů napsat, by the way, jsem Prostě Miss z Ček Republik. To právě. Budu, ne? Já, se, já jsem právě doufala, že se to ve škole nikdo nedozví, mm -hmm. ale jako moji spolužáci to nevěděli. Mm -hmm. Ale právě mě překvapilo, že ti vyučující, jo. To... Oni sami to vlastně jako věděli, jo? Jo, jo, jo oni sami, no. Takže tak. No, teď tak to vlastně v těch rozhovorech říkala, že studuješ studuješ vše, takže pokud lidi čtou, tak mm -hmm. na to pak narazí. A jo, jo. překvapujeme to, že VŠE je docela velká, že jo. Skutečně mm -hmm. vyučující věděli. Zajímavý, no a chceš. Tedy nějakým způsobem jakoukoliv teda v školu dodělat. I, I přes to, co tě vlastně čeká mm. směrem k modelingu a směrem k tomu. Jo, jo, je. Jo, jo, jo. No. Okay. Mě taky vzdělání hodně důležité jak od, od malička mě vlastně k tomu vedla. No. To je moc hezký. Taky <laughs> jsou teďka nové povinnosti. Mm -hmm. Všechny. Tak já chodím na různé přehlídky, na focení a nějak. Tak se pozvolna budu právě připravovat na tu Miss world, která mě čeká 2024, mm -hmm. až teda. Takže mám ještě rok a něco na přípravu Aha. a ještě mě čekají nějaké herecké spoty, tak na to se taky moc těším. Herecké spoty, jak se to stalo? A můj přítel hmm. je součástí Two Media, což je taková castingová agentura, kde právě uh, mají takové mladé herce. A tak přes, přes mě, přes mého přítele. A stalo se to ještě dřív, než jsem vlastně byla do Miss World, takže to jsem i ráda, že to bylo takhle předtím, hmm. že o mě měli zájem vlastně i před. No, co tě čeká za natáčení? Budete hrát ve filmu nějakým? Budu, budu, no. Uh, čeká mě jedno natáčení v srpnu a druhé v září do dvou připravených filmů. Hmm. A jsem na to dost zvědavá, no to natáčení v srpnu bude na Slovensku. Aha, a nějaká velká role, nebo uh, to je to konce Větší vedlejší role. Větší vedlejší, vedlejší role. <laughs> jo, jo. Budeš motat hlavy známým hercům, jo? <laughs> na <plantě. laughs> no, Uvidíme. <laughs> Máš nějakou jakože takovouhle vysněnou věc, kterou bys chtěla zahrát třeba? jako směrem i toho herectví? Mm. Já právě jsem si dává, no, tak mě to herectví chytne. Jo, jo, jo. Já jsem právě úplně prvotně chtěla dělat moderátorku, to mě bavilo moc. Můžeme jsem... se prohodit, můžeš pak udělat rozhovor se mnou. Tak jo, tak můžeme. <laughs> já jsem právě babičku s dědou vždycky nutila, ať sedí před televizí, já jsem se vždycky sedla na stoličku mm -hmm. a četla jsem jim zprávy. No, takže, takže tak, takže to moderování bych taky určitě chtěla zkusit. No takže filmy a k tomu přehlídky, příprava na soutěž. Jak je to vlastně koncipovaný, ta spolupráce teďko s Mistřek republik tvoje? To znamená, že jak dlouho vlastně bude trvat, ať už já ten kontrakt, který třeba asi máte, nebo ty povinnosti, které vlastně budou pramenit z toho, že se teďka vyhrála? Mhm. Tak ty povinnosti budou vlastně trvat déle, než je ten můj královský rok. Ten Já zase budu korunovat další Mistřek republic v květnu mhm. dalšího roku. Mhm. Takže, takže to bude takový ten můj králující rok, ale potom ještě, myslím, že dva roky potom ještě budou nějaké ty moje povinnosti a ten kontrakt s Miss republik Republic trvat. Takže jsi takový marketingový produkt vlastně, dá se říct. <laughs> co tam je za nějaké, teď samozřejmě to nebudeme asi zkoumat jako mm -hmm. do, do ale nějaký takový jako možná zajímavosti pro lidi a náležitosti toho vašeho, ty vaší smlouvy, toho, toho, co máte vlastně mezi Miss Republic a tebou. Co jsou, já nevím, tvé povinnosti třeba, nebo naopak, co nesmíš? Ty jo, já ani nevím, tam podle mě nejsou takhle žádné jako zajímavosti úplně nebo záludnosti. Hmm. Myslím si, že nic. Mohla bys o těhotně třeba? Vidíš, to bych nemohla, ale to je, to je, to je, to je kvůli světové soutěži vlastně, myslím že výsoutěži. oni mají taková pravidla, no. hmm. Že nesmím být, um, nesmím být vdaná a nesmím být těhotná. Nesmí být vdaná? Vdaná také nesmí. Jak to, že nesmím být vdaná? Jako mys musí být uh, svobodná. svobodná musí být, a i, i, myslím v té v světové soutěži. Jo, jo, právě tam kvůli té světově... světové soutěži, To je zajímavý. Uh -huh. <laughs> a třeba by přijít Teroško, než jako to chtěl pojistit. Co by si chtěl kliknout, můžu, no, ale nemůže. A <laughs> na můžeš být, ne? To si nejsem úplně jistá. To se nikdo nemusí dozvědět. Jaká by podle tebe vlastně měla být ta mis, která vyhraje? Co by všechno měla mít za vlastnosti, jak by měla vypadat? Asi to zase není dneska už tak důležitý, ale co, co všechno by vlastně jako měla dělat? No, já si myslím, že by měla být hlavně takový ten full package, měla by být krásná i zvenku, samozřejmě, uh -huh. i, i hlavně zevnitř. teda a měla by být určitě hodně milá, sympatická, empatická hlavně mm. a mít určitě nějakou svoji, jak to říct, mm, nějakou vášeň, třeba pomoci lidem a tak, mm -hmm. si myslím, že by měla být určitě tady jako pro lidi. Mm -hmm. Proč je to podle tebe důležité, aby byla Miss, která vlastně dlouho době dávno žil do historie, to bylo vždycky jako soutěž krásy, mm -hmm. tak v posledních letech se to vlastně trošku jako uh, otáčí do toho, aby prostě Měla i ty vlastnosti v podstatě jako zevnitř, že jo? To je protože to, to, protože to není jenom o kráse, všechno, že jo. A hlavně taková ta vnější krása, taková ta pravá krása vychází zevnitř. Mm -hmm, to je pravda, to je moc hezký. No a co teda plánuješ k tomu, aby si právě byla ten full package? Tož samozřejmě podle toho, že si vyhrála, tak jsi. Mm -hmm. Ale co plánuješ dělat skutečně za určitý kroky, jak třeba pomáhat lidem, mm -hmm. jak, jak motivovat, inspirovat mladí nebo celkově ženy? Mm -hmm. Tak já jsem aktuálně součástí charitativní organizace ADRA kde jsem se profilovala tak nějak pomoci dětem, což mě tak nejvíc jako naplňuje asi. A chodím do klokánku za dětmi, teď jsem byla nedávno právě jim tam ukázat i korunku, takže z toho byly nadšené holčičky hlavně teda, tak tam potom jí nosili, takže to bylo moc hezký. A chtěla bych i se podívat do dětských domovů, ale tam je to takové složitější, protože tam je takový jako další ten proces toho, kde oni si vyberou, koho těm dětem opravdu pustit, aby se jim tam tolik nestřídali lidi v tom životě takže tak a adoptovala jsem si uh, malého chlapečka z Bangladeše na dálku, takhle. Ale ne, opravdu? Píšete si dopisy teďka vlastně teda? Asi je. ne. <laughs> Píšeme. Já jsem teď dostala fotku jeho zrovna, takže to jsem byla moc ráda a budeme mi psát i dopisy, na což jsem se těšená. Přeskotila jste tě v tenství a rovnou rovnou tady máš děk, tě, Kolik mu je? Osm. Osm. A v Bangladeši, mají tam, chodí do školy, mají tam školu? Právě tak. že chodí do školy, jo, jo. ale kdyby nenašel dárce, tak by nemohl potom v té škole pokračovat. Aha takže by to vlastně skončilo a už by nemohl nikam chodit. A tím, že jeho rodiče nemají peníze ani na základní hygienické potřeby, tak by si vlastně nemohli dovolit tomu zaplatit to vzdělání. Chci za ním letět někdy? Chci. Já Chceš... jsem se právě přihlásila do monitorovací cesty, takže doufám, že mi to vyjde, protože tam má jenom omezenou kapacitu, jo. tak doufám, že se za ním budu moc podívat. No, tak to je moc hezký. <laughs> tak do Bangladeše takhle na dovolenou. No. Hele, jaká je vlastně jako životnost, řekněme, těch vítězek mis, protože když já nevím, zase nejsem takový fanoušek tady tohle, ale když se podívám nějak do historie, tak hole, kterých tady třeba jsou skutečně vidět na očích, díl než pět let, vlastně tolik není. Tak jaký třeba ty máš jako plán nebo vizi toho, jak dlouho by tohle všechno tady ta jízda mohla nebo měla trvat? Tak já si myslím, že když to ta slečna jako chytne za pače si pořádně a vytříská z toho maximum, takže ta životnost je určitě jako velká, mm -hmm. ale když to někdo nechá jen tak běžet, tak to může skončit tak rychle, jak to začalo. Co se teda musí dělat, aby to, aby to bylo chycení za si, jak jsi říkala? No já se právě snažím tou cestou toho herectví nebo toho moderování nějak právě jako chytit. Takže mít nějakou vlastně jako přidanou hodnotu <laughs> k tomu, přesně. co, mm -hmm. abys nebyla, jak jsi říkala na začátku, jenom ramínko na šaty. Jo, přesně, tak. Komu se to podařilo takhle? Třeba Tatáně asi... Brzo eh, bohatý, že mm -hmm. jo? jo. Přesně, no. Já myslím, že nějak všechny slečny jsou tak nějak vidět, když to člověk mm -hmm. jako hodně sleduje, ale myslím, že ta Tatiana asi, asi nejvíc. No, teď vlastně Mariana taky uh, jela do LA, aby tam dělala hereckou kariéru, takže to si to taky snaží ještě pořádně z toho vytřískat. <laughs> takže tak. Máš nějaký ty plán svůj v sobě, jak bys vlastně chtěla, aby tvůj život vypadal za deset let třeba? Jestli to má být ten modeling, nebo hraní, nebo moderování, nebo cokoliv jiného? Je to těžké. Je to těžké. Já vůbec jeho. právě nevím. Já nevím, kde bych se chtěla vidět za deset let, ještě pořádně. No, chtěla bych být šťastná, úspěšná žena, ale kde to ještě nevím. Hmm. Nicméně, teď, jako jak jsme tady říkali, vlastně ještě začalo natáčení, že koruna tíží, tak hmm. uh, budeš asi dost pod tlakem, ať už veřejnosti, médií, různých lidí na internetu. Jak to vnímáš tady tu roli? Přece jenom pro 20-letou holku je to asi ne pro každý, musíš být osobnost. Hmm. No. No, já myslím, že kdyby člověk nebyl silná osobnost, tak by to asi neustál, protože když jsem si někdy četla ty komentáře pod nějakými bulvárními články, tak to někdy občas zabolí, ale je důležité si z toho nic nedělat. No, takže já už to radši nečtu, jenom to prolítnu vždycky, zasmíju se, některé jsou tady jako vtipné, tak se nad některými zasmíju, ale, ale snažím se to nevnímat. Ale zase jich nebylo tolik, ne? Jakože těch, těch negativních, že myslím si, že tentokrát tady tenhle ročník vlastně dopadl podle toho, co lidi asi očekávali, jak jsme říkali. Jo, jo, jo taky si myslím, že jsme žádnou jako takhle vlnu hejtu neschytali. Takže nebyl jako večer, kdyby si seděla doma, pročítala si hejty a brčela do pošta, že jo, jsou zlí, oni mi to nepřejou prostě. Ne, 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 to vůbec. Ne, ne, ne. A média v pohodě? Média v pohodě. Jo, žádný jo. bulvární problém zatím. Ne, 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 a doufám, že ani nepřijde. No, chy doufáme, že nepřijde, protože to, když začne prostě, když se jako nalepí na tebe nějaká kauza, tak oni pak nedají pokoj. Jo. No, u to, jak <laughs> Uh, pojďme k té samotný soutěži. Přece jenom, bylo vás tam kolik? Deset, uh, 12? v tom finále? Jedenáct. Jedenáct, OK, mm -hmm. tak přesně mezi jsem se trefil. Uh, jak to bylo s rivalitou? Přece jenom, jasně, kamarádky, máte nějaký společný cíl na druhou stranu, ale jednak je druhý jste konkurence. No. <laughs> teď se rozpovídat klidně o tom, protože no. tohle si myslím, že tam určitě jako hrálo mm -hmm. roli jako v každém v podstatě kolektivu, že? Jo, jo. A to dejme tomu. Na, na začátku, já jsem se teda úplně z počátku bála tam jít, protože jsem se bála toho holčičího kolektivu. Já jsem, uh, moje mamka má kamarádku, která byla právě jako uh, body fitnesska a, a, říkala mi, vyprávěla mi o tom, jak jí, tam její jako soupešky právě podřezávaly podpadky, takže mi říkala, neboj se, to přijde taky, takže já jsem se úplně bála, co tam bude za holky, ale zpočátku byly všechny úplně jako hrozně fajn, oni jsou všechny fajn i tak, ale jako v průběhu té soutěže, když potom je na člověka vyvíjen ten tlak a stres, nervozita, tak se to ukáže i na těch holkách. No a některé jako dokázaly být dost zákeřné potom ke konci, co jsem jako zjistila. Já jsem, jak jsem z Prahy, tak jsem nespala na hotelu a vždycky, když jsem potom přišla ten druhý den ráno, tak jsem viděla, jak je to rozkupinkované a jak některé holky jsou na sebe. Uh -huh. Tak jsem si říkala, a aj, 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 co se tady stalo? Tak jsem to potom zjišťovala. jo jo, a jo, jo, jo no. A někdy mě to zamrzelo, protože jsem si myslela, že jsem s těma holkama opravdu jako kamarádka, ale mm. asi jsem nebyla. I když přesně jak říkám, ono v ten moment, kdy je člověk pod tím tlakem a stresem dokáže říct věci, které tak ani nemyslí. A myslím si, že kdyby jsme se s holkami potkali úplně zpočátku mimo tu soutěž, mm. takže jsme jako fakt dobré kamarádky. Ale i tak jsem si tam našla fakt super kamarádky, se kterými si myslím, že se budeme výdat i dál. Krába nejlepší. Nejlepší, nemůžu říct úplně nejlepší, ale sedla jsem si tam s několika holkami, třeba s Domčou, s Barčou, s Verčou, abych mohla ještě povídat dál, ale asi s těmi třemi nejvíc. A někdo, kdo ti bylo, že mě nesedl? byl nesedl? Byl tam někdo takový vůbec? Mně osobně ne. Já si dokážu povídat úplně s každým a dokážu si sednout s každým, mm -hmm. ale potom, přesně jak si říkáš, jsem byla právě kvůli tomu překvapena, mm -mm. že si myslela, že jsme si sedli, ale asi ne tolik. A čím se to projevilo? Právě těmi pomluvami. Pomluvy. Jo, jo že jo. někdo tam vlastně o to by prostě šířil hele, ženský kolektiv. No, to je, umí je to, to, být problémový, že? Tak. <laughs> <laughs> no, jasně. Uh, pogratulovali ti všechny vítězství? A, uh, jo, myslím, že jo, víceméně jo. Přímo na tom pódiu, potom nebo v nějakém. Nějaký afterparty. Potom, když jsme byli na afterparty, no. Mm -hmm. No a co 20-letá holka tréma při takovýhle obrovský události, která prostě byla vysílána do televize, že jo, ve foru uh -huh. Karlín bylo spousta lidí, hnedka potom se na tebe vlastně jako nalepili novináři a objektivy no, no. a všechno, jak zvládala vlastně tuhle <laughs> tu část toho celého procesu. Musím říct, že jako dobře docela. Já jsem byla dřív hrozná trémistka, uh -huh. ale jako obrovská. Já jsem... Hraju na flétnu, už 12 uh -huh. let jsem hrála a vždycky, když jsem měla nějaký koncert, tak jsem se takhle klepala před tím, vždycky teď na tu flétnu no, ty prsty, že Teď jsem nemohla dýchat, takže to bylo, to bylo docela pro mě složité, ale musím si říct, že, musím říct, že ta cesta Miss Czech Republic mě docela naučila zvládat stres, protože jak jsme měli různé i ty challenge a, a tak, takže jsem byla pod stresem docela často, takže potom na tom finálním večeru už to pro mě nebylo tak stresující. Mm. Ok, pojďme ke sportu. Mm -hmm. Ty jsi závěr tancovala, dlouho. Co to bylo za tancování? Uh, street dance. Street, street dance? Jo, sí, jo, jo. Takže kšutovky, volný hadrej. To zase úplně to ne, zas byl úplně to takový ne. jako trošku bo, takový jiný, jiný street dance, to byl ne mm. takovýhle úplně. A jak dlouho? Od kdy do kdy? Ty jo. no to, to už si nepamatuju, ale bylo to asi pět let. Uh -huh. A proč jsi skončila? Kvůli modelingu? No, kvůli škole si myslím. Uh -huh. Jak to máš se sportem teď? se snažím se sportovat. <laughs> Radši se teda na ten sport dívám, než mm. ho provozuji. A <laughs> co um, se koukáš? No no, tak byla jsem na tom oktagonu, že to mě docela hmm, to chytlo, ještě, to, právě přítom na to hodně koukám. Jo. Hmm. No tom s taťkou koukám, že ona fotbal, na hokej a teď mě hodně taky bavil baseball. Baseball, jak byli, chyt. jak byli naši baseballisti právě v Japonsku, tak jsme Aha. koukali s taťkou. Tak tak Takže jelejmo. to bylo super ale já se snažím chodit jako do posilovny. Teď se snažím běhat, právě včera jsem byla na tom charitativním běhu pro tu ADRu, uh -huh. jak už jsem říkala, tak jsem byla běhat. Kolik no, jste běželi? Sedm kilometrů, sedm. myslím. Málem jsem vyplivla plíce, protože to bylo jako do kopce. A doběhla to, zvládla to? Doběhla jsem to, stěží, ale doběhla, no. OK, takže sporty všechny možný teda uh, sleduješ. A vy jste museli mít asi nějakou přípravu v rámci, v rámci ne? Tam byly nějaký, jakože, já nevím, posilovny, nebo jak to bylo? Jo, jo, my jsme měli našeho trenéra Františka Uvíru, hmm. takže s tím jsme vždycky trénovali v rámci soustředění. Hmm. Jaký to bylo, co se naučila? Teď vlastně si s ním i trén, teď vlastně s ním trénuješ. S... Trénuješ s... ním, jo, s Františkem, jo, jo. Jasně. Uh, co se naučila takhle pod Františkem? No, docela zajímavý cviky. Hmm. Uh, na tom takovém tom. Bosu, jestli Jím, tak ty určitě víš, jo tak tam se musela držet balans a zvedat takhle čím to bylo docela náročný. František, když mě teda zrovna natáčel, tak držel záchrannou síť, abych nespadla. <laughs> Aby, <laughs> Aby nebyla a... mys se sádrou potom, jo, jako <laughs> Jo, <laughs> no, takže tak. Jak ještě vlastně probíhala příprava na mys, kromě tady společných tréninků, ta fyzická, myslím? No, ta fyzická, tak držela jsem stravu, mm -hmm. snažila jsem se aspoň. A já mám teda mm, celiaky, takže bezlepkovou dietu držím, takže už to je takové odlehčení, takže to bylo takové lehčí pro mě. A takže tu stravu a tak a potom právě ta, po té psychické stránce. Určitě no. No a s boyfriendem taky cvičíte, že jo? Jo, on boxuje no, mm -hmm. takže s tím jsem to jednou zkoušela, jo, to, byla, to byla sranda, ale chodíme spolu někdy no, do posilovny a v pohodě. <laughs> jo, jo, jednou mi dal tak hrozně do těla, když jsme dělali nějaký hit trénink, že jsem potom takhle ležela na zemi a brečela jsem, ať už mě nechá být. To jsou takže... Pak hánky, že jo. <laughs> no, takže on je jako uh, přísný trenér. Uh -huh, uh -huh. Jak dlouho jste spolu? Roka půl. Roka půl. Četl jsem o něčem, o nějakém fenoménu, co jsem nevěděl, že vůbec má pojmenování. Misí nemoc. mysí nemoc. Že je to že teda jako, zní to hrozně, <laughs> ale Uh, co to je teda? Pojďme to asi vysvětlit, protože určitě tady budou lidi, kteří to nevěděli, stejně jako já. Já jsem to teda taky nevěděla, že pak jsem se to právě níže, že... od, od, nějakého, od někoho, myslím, že jsem se to dozvěděla, když jsem dělala rozhovor právě. Hmm. Uh, no je to prostě, uh, že slečna potom, když je součástí tým z Czech Republic nebo když potom vyhraje, tak hmm. se rozejde se svým přítelem a najde si nějakého hokejistu nebo fotbalistu. Plánuješ to taky? <laughs> <laughs> Neplánuju. <laughs> Já jsem na ty zpěváky spíš teda. Jsi na zpěváky, máš zpěváka doma, zároveň boxera teda, že mm -hmm. jo, taky amatérskýho, takže, mm -hmm. takže je v pohodě, teda jako má, nemusí se bát nič, že jo? Ne. Jak to máte se Šimonem, když vlastně oba teď jste součástí, řekněme, show businessu, tak to máte oba určitě hodně, každý na nějaký ty svojí vlně neděláte všechno určitě spolu, mm -hmm. tak jak to máte časově teď, aby to vlastně jako ten vztah mohl furt kvést? No, trávíme spolu samozřejmě méně času, ale tím si myslím, že je ten čas pro nás potom vzácnější, když ho spolu už trávíme. Hmm. A když teda nějaký ten čas máme, tak se snažíme někam odjet, na chatu třeba nebo tak, a strávit to opravdu jenom spolu. Hmm. A daří se vám to? Zatím se nám to docela daří. No, tak... doufám, že i do budoucna se nám to bude Stát, dařit. Jo, snad to vydrží, <laughs> aby nepřišla ta myslím, nemoc právě. Že? No, <laughs> já si myslím, že určitě ne. Ne, určitě ne, jasně, že ne. Uh... Ty mis samozřejmě patří popularita, to už jsme tak nějak jako naťukli, to, že seš v tom veřejném prostoru, že o to mají zájem média, Instagram ti vlastně jako hodně, hodně roste, ale tohle to všechno nabízí i ty možnosti toho, co bys vlastně ještě mohla dělat dál, ty si říkala, že bys chtěla zkusit nějaký jiný reality show, třeba hmm. Survivor. To je hodně jako z extrému do extrému, ne? že tady jsou se o tebe no. starají, stará prostě tým vizážistů a sam Dolče a další je, lidi a tady by si byla na dva měsíce nebo tři měsíce prostě na ostrově a spala v písku. No, chtěla bych si to zkusit, my jsme no. to právě sledovali se Šmim, no. koukali jsme na to a, a vypadá to zajímavě, chtěla bych si to zkusit, no. Jo, a co Možná bych ta, tam umřela, ale... Co ta sociální hra, jak ti to nebylo třeba blízky teďka v Mist, tak jak by si zvládala tady ten aspekt toho, tý reality show? No, kdybych musela, tak bych to nějak určitě zvládla. Jo, byla by si intrikářka, plavala by si mezi nima. ale no, já se, no, se všema, no, prosím. A, no, Ne, no, ah, no, no, <laughs> já to nemám ráda takhle v normálním životě, ale kdybych musela, tak bych to nějak zvládla. A to by muselo určitě. být ale asi určitě až po té účasti na té světové soutěži, ne? Právě, že ne. Ne? Právě, že by to klidně mohl být ne ten další survivor. Opravdu. Mm. Jak by to pak jako asi, to by ti zahybalo s postavou, asi ne? S kvalitou vlasů a pletí a dalších věcí, že jo? <laughs> nevím, střílím od boku, ale umím si představit, že jako tři měsíce jsem mate jenom slanou vodou. No, to je pravda, to je pravda. Já jsem jenom přemýšlela nad tím, jako, že bych tam zhubla, teda, no, ale, <laughs> ale, ale, určitě nevím, no, uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Vše nad tím zapřemýšlím. No a nějaký jiný reality show? Mm -hmm. Ty, jaký u nás vůbec máme? Lafayette nepřichází v úvahu, samozřejmě. To jsem si myslel. Mm -hmm. Tak si tam máme a, Masterchef a tam máme Star Superstar, Dance. Stardance. Star Stardance bych si chtěla moc zkusit. Jo? Mně se hrozně líbí, když někdo umí takhle tancovat a chtěla bych si to zkusit určitě. Můžeš se pak zeptat tady majitelky Jimmyho, Martiny Markovi, která soutěžila, která ti řekne, <laughs> jak je to náročný, jak budeš bez života dlouho. No. <laughs> <laughs> Ale jako bylo by to samozřejmě, no. samozřejmě jako hezká zkušenost. S kým bys chtěla tancovat? Ty nemám asi nikoho, s kým bych chtěla tancovat. Tak hm. Special, special tanečníka, Startnet. a sledovala Kdy, to? Kdybych měla, tak to tady samozřejmě nemůžu říct, že jo, protože by mě přítel mám potom... Přesně. přesně. <laughs> sledovala jsem to s mamkou, jsme to sledovali vždycky. Mm -hmm. Ty si zároveň před chvilkou říkala, že jsi byla i na OKTAGONu. U nás vlastně mm -hmm. v kleci. Catch Girl, to bavilo poprvé takhle na, A zrovna to byla prostě ta největší akce, která tady dlouho, dlouho jako by nebyla. Bála jsem se toho nejdřív, mm. protože jsem slyšela od někoho, že tam bude stříkat ta krev a že se takhle beme pak otírat. Tak jsem se úplně viděla, jak půjdu potom do se s tím k číslem a budu takhle ještě otírat zbytky krve. Ale bylo to fajn, jakože v rámci možností toho, když koukáš na někoho, jak se bije, tak to bylo jako by super. A ta atmosféra v té auto areně byla mm. skvělá, jak tam všichni podporovali a fandili. A vy jako kečírus vlastně sedíte přímo u té takže toho, jo, jo, jo. I, ty, i ty údery, že jo, mm -hmm. když tam někdo jako vypnul, tak to. být zážitek asi ne, takhle. Byl to zážitek, byl. No, byla to moje premiéra, nikdy jsem na to moc nekoukala, přítel to sledoval, mm. takže já jsem vždycky jako. Neříkám, že jsem vždycky na to koukala, když jsem tam seděla, protože jsem musela často takhle odvracet zrak, ale ale užila jsem si to nakonec. No, odnesla jsem si suvenýr v podobě krve na bota. Krve na botech, Jo. Jo, jo, tomu patřila. Karlosovi. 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 Pak tak. jsem se tam lepila takhle na to pěkně, když. Takže... <laughs> Takže máš souveri, tak. Mám. OK, Co tě čeká teď v nějaký nejbližší budoucnosti Justy? V nejbližší budoucnosti, tak to mě čeká právě asi bych změnila to hraní. Mm -hmm. Tak to je na nějaký už teda vyložně natáčení teď. Zrovna zítra budu mít kamerové zkoušky. Zrovna zítra. Zrovna zítra. Tak držíme palce Děkujeme. a držíme ti samozřejmě palce i na světový soutěži Miss Přátelé. <laughs> Justína Zedníková, Miss Czech Republic. Díky, že přišla. Já moc děkuju. <laughs> Jde se hezky.